Dobrý den, vážení diváci. U dnešních zpráv vás vítá Sára Vousková a Miroslav Kaplan. Při týdenním kurzu Ambroziáda se vyskytla nová choroba jménem Ambromanie. Odborníci se domývají, že je tato nemoc způsobena vysokými teplotami a slunečním zářením. Prozatím se před touto nemocí lze chránit pokrývkou hlavy. Loučíme se s vámi ze studia a předáváme slovo našim reportérům, kteří jsou již na místě. Teď jsme v pokoji, kde leží nejnemocnější žáci i lektoři. Nakažení ambromanií. Odborníci říkají, že je to velmi nakažlivé a radí, vyhýbejte se areálu a základní škole Pouchov. Pro televizi Ambrozia Anna Holubcová. Nemoc ambromanie způsobuje velký nepořádek po celé škole. Zeptali jsme se u klízečky, jak to zvládá. Ano, tak je to samozřejmě těžké, ale dá se to zvládnout. Děkuji. Pro televizi Ambrozia Sára Zajíčková. Právě jsem byl svědkem neuvěřitelné věci. Několik žáků lezlo po stropě a taky několik lektorů přesekávalo holýma rukama stoly a lavice. Pro televizi Ambrozia Petr Matyáš Cibulka. Dobrý den, právě jste svědky, já sama, že tady někteří žáci okusují lavice a židle. Z místa se vám hlásí Ivana Helmanová pro televizi Ambrozia. Jsem svědkem toho, jak po sobě dívky házejí toaletním papírem a chlapci se dokonce převlíkají do dámského oblečení. Tak co z toho nakonec vznikne? Více moji kolegové Markéta Krčmářová pro televizi Ambrozia. Ambromanie se rozšířila víc než jiné nemoci. Je to možné? Obdrželi jsme nejnovější zprávu, že i Lukáš Kobrle, prezident Ambroziády, prochází ambromanií. Vylezl si totiž v dámských šatech letních na střechu budovy a tam začal tančit sambu. Že by byli lektoři až tak nakažliví? Zeptáme se další kolegyně pro televizi Ambrozia, Tereza Mičáková. Navštívili jsme i prezidenta celé akce, Lukáše Kobrleho. U něho se zatím nemoc projevila v mírné fázi. Jak tuto situaci chcete řešit? Tak je to rozhodně vážná situace. Já vám děkuji za tuto otázku. Řešit ji rozhodně budeme. My už jsme po konzultaci s naší odbornicí zdravotnicí se rozhodli, že budeme do pití všem dětem přidávat nějaké tlumící prostředky, nějaké léky, aby byly neustále děti pod vlivem, aby v podstatě neměly možnost dělat tady to, co dělají, protože je to neúnosné. A pojedou děti domů nebo bude výuka nadále probíhat? My jsme to opět konzultovali a rozhodli jsme se požádat o pomoc probační a mediační službu z vazební věznice Pardubice a bude tady vše probíhat pod přísným dozorem strážců a služebních psů. Tak děkuju. Z televize Ambrozia Lucie Havlíková. Když jsme se chystali udělat rozhovor s Martinou Škultetyovou, tak místo mluvení na nás čekala jako pes. Pro televizi Ambrozia Klára Zapadlová. Právě tady na škole ze Šipouchu probíhá bitka mezi děvčaty s košťaty. Bára Fohlová, televize Ambrozia. Viděl jsem, jak Káťa Hradílková do sebe naházela 20 piv za minutu a chtěla další a další. Věci museli od piva izolovat. Ondra Pánek, televize Ambrozia. Nyní se nacházím v jídelně základní školy Pouchov, kdy jsem se právě stala svědkyní nečekaného záchvatu ambromanie. Nejmenovaný člen letní ambroziády se právě pokoušel postavit most hranolek. Kam měl ale dotyčný most vést, jsem se nedozvěděla, protože nejmenovaný jsem vtrhnul s opičím křikem. Pro televizi Ambrozia Petra Magdičová. Právě stojím před schodištěm, kde děti skákají ze schodů a do schodů po jedné noze. Pro televizi Ambrozia Kateřina Václavíková. Teď stojím před základní školou Pouchov v Hradci Králové. Vedle mne stojí známý psycholog z Plzně. Jak hodláte tuto situaci řešit? Ambromanie zatím není léčitelná, ale pokoušíme se najít lék. Dobře, a co uděláte se žáky postižený ambrozií? Nejspíše je odvezeme do speciálního ústavu s odborníky. Dobře. Pro televizi Ambrozia Diana Mikousková.